Všechny osoby, jejich jména a jejich jednání v tomto příběhu jsou kompletně vymyšleny. Podobnosti s žijícími nebo zemřelými osobami, nebo s okolními či vzdálenými místy jsou čistě náhodné a neúmyslné. Jedná se o vymyšlené vyprávění, které je postaveno na takzvané svobodě slova a myšlenky umělce a autora. Oslovuje svým obsahem aktuální téma, zajímavou problematiku a má posluchače přivést k zamyšlení. Autorka Marie Jacobs. Podívala jsem se na hodinky. V 6 hodin už by krysy mohly být na cestě domů a já bych mohla strávit čas s mým mužem sama. Nějak jsem stále nevěřila, že by mohl umřít. Vždyť se přece neumírá, protože se chce. Vytočila jsem číslo domova a chtěla se zeptat, jestli je u mého muže ještě jeho návštěva. Na druhé straně mi někdo krátce oznámil, že můj muž právě zemřel. Zcela omráčená jsem zavěsila. Zavolala jsem přesně v minutu jeho smrti a kdybych to neudělala, nikdo by mi nic neřekl. Okamžitě jsme s Janem odjeli do domova. Po příchodu do pokoje mého manžela se nám naskytl otřesný pohled. Ve velkém kruhu okolo lůžka mého muže byly rozestavěné židle a na stole stály konvice s kávou s použitými hrníčky narovnanými do sebe. Na židlích zřejmě seděli diváci jako v divadle, dívali se na smrtelný zápas mého muže a popíjeli přitom kávu. Chtělo se mi křičet, žalovat Bohu tu nehoráznost a neúctu před aktem, který jenom on smí a může inscenovat. Nikdo z nás lidí. Pocítila jsem nutnost zvracení nad zvrhlostí těch, co si říkají lidé, kteří si myslí, že jsou spravedliví a že jednají v rámci zákona. Přistoupila jsem pomalu a potichu k lůžku mého právě zemřelého muže. Už nedýchal přerývaně. Měl klidný a mírný výraz v obličeji a vypadal, jako by spal. Vzala jsem ho za ruku. Byla stále ještě teplá a mně se nechtělo věřit, že můj muž je pryč, navždy. A já jsem od těchto vteřin vdova. Nebyla jsem smutná. V dobrém jsem mu tu smrt přála a věřila, že je mu teď lépe. Jeho úleva se přenesla i na mne a začaly mi téci slzy ze soucitu nad ním, nad plačícím Janem a nade mnou samou. Pane Bože, nechal jsi nás jít těžkou cestu, jeho i nás. Můj muž už došel cíle, ale my jsme ho měli ještě daleko před sebou.